Tak ahoj, já jsem Martin a nakonec jsem se rozhodl z několika témat, o kterých jsem chtěl hovořit pro netechnický, který si myslím, že byla jedna z věcí, která mě letos nejvíc obohatila při trénování takových nějakých soft skillů tedy. Takže si dovolí netechnické téma a je to téma přezvané, nakonec vám řeknu od koho. A to tedy role náčelníka a šamana ve společnosti. Než o tom takhle začnu, tak o čem se budeme bavit je v podstatě něco jako typologie a možná, že jste byli na nějakých kurzech v rámci firmy nebo nějakého vašeho osobního vzdělání, jako je třeba soukurzy disku, nebo jste se zabývali Belbinovými týmovými rolemi, abyste správně poskládali váš tým a fungovalo to. Asi jste se určitě zabývali introverty a extroverty, jak s nimi pracovat, jak dát obou dvou rovnocenou možnost. A já jsem nedávno si všiml takového zajímavého konceptu na nějaký přednášce nebo workshopu a to je role náčelníka a šamana. A hrozně zajímavý je, že historicky vždycky ve společnosti tyhle ty dvě role existovaly. Každá společnost měla někoho, a teď co asi byste řekli, ten náčelník, kdo to byl, což je to vlastně jako dělal. No? Co nějaký, prostě říkal, co budeme dělat, kde jsou ty bizoni, no? Kdy zapálíme oheň a kdy půjdeme do války, protože ty nás napadli a my si to nenecháme líbit prostě. Rozhodoval o tom, kde v tom kmeni ten dobrý, kdo je ten špatný, když se prostě ty dva nějak pohádali, jak nějak prostě jako tomu dal za uši třeba. No, ale pak máme šamana. A co dělal ten šaman? O co se staral on? Šaman, ten se staral o tu duchovní pohodu. Ono tady byla ráno, myslím, ten první talk byl v podstatě dost na roli toho šamana. Ale on se nestaral jenom o tu pohodu, jako aby jsme vždycky byli v pohodě, ten happiness a tohleto téma. Ale my jsme měli smutné události v životě, všichni. Byly to neúspěchy. Byly to pohřby. Jo? Prostě nám z firmy odcházejí lidi. V životě nám bohužel teda odcházejí fyzicky, co doufám, že se máme ve firmách teda neděje. A i s tímhle s tím se v tom životě nějakým způsobem vyrovnáváme. A právě úloha toho šamana ve společnosti byla právě nám pomáhat s těma věcma, povznášet je do nějaký vyšší spirituální roviny, propojovat světy. Teď nechci jako tady říkat, jestli jako věřit tomu, že nějaký spirituální ty jako existují nebo ne, ale historicky to tak prostě bylo. A zajímavý je, že díky tomu ta společnost opravdu fungovala a byla taková nějaká konzistentní. Já jsem se tady snažil vypíchnout pár nějakých pojmů toho, co teda, který z nich dělá. Jedno je teda ten náčelník, jedno je ten šaman. A ten šaman teda, to je taková role, která dneska bych řekl, že je jako trošku podceňovaná a to hlavně ve větších společnostech. Co je zajímavé, kdo vlastně v těch společnostech je ten náčelník a šaman, ať už v společnostech nebo týmech, to je celkem jedno, tak v těch startupech tam většinou máme nějakého toho šamana, otce zakladatele, on má myšlenku. Jo, on umí udržet takovou tu rodinnou atmosféru, jo, když se mi něco nelíbí, on mě dokáže uklidnit, řekne, hele, bude to dobrý. Jo. Hele, nám se to nepovedlo, ale my víme, že jsme startup. Jo. Jako, my tam tyhle ty lidi často máme a často tam nemáme ty druhý, nemáme tam ty náčelníky, jo. Takže nemáme tam ty, co říkají, jo, takže my půjdeme tamhle do té banky, tam si půjčíme prachy, tamhle s těm to prodáme, ty to umíš, tak ty jim to prodáš, jo. Takže ty startupy někdy to mají takový jako složitější na tom začátku, jako s tím, že jim trošku chybí ty náčelníci. Pak jsou ty korporáty, no tam teda zrovna pracuju, no tak si stoupnu na tuhle stranu, tak ty mají ty náčelníky,
Takže my máme ty budžety, my máme rozpočty, my přesně víme, komu to prodáme, my přesně víme, jaký cíle chce, nebo si aspoň myslíme, že víme, jaký chceme mít cíle jako tenhle ten rok. No, ale trošku nám tam najednou chybí ty šamani, nám tam chybí ten otec zakladatel, který udržuje toho ducha, jak jsme to mysleli, aby jsme opravdu šli po té správné cestě, který jako tam urovná ty mezilidský vztahy, pokud se něco jako nepovede. No a takže zase těm korporátům pro změnu zase chybí ty šamani. To je taková věc, kterou můžeme se snažit nějak jako napravit, můžeme se snažit hledat nějaký lidi, jako, kteří nám s tím jako pomohou, ale rozhodně to nezanedbat. A jedna věc, abych se ještě vrátil, protože já si myslím, že ty náčelníky se asi všichni dokážou představit docela dobře, ale abych se vrátil ještě trošku k těm šamanům, tak jedna věc, kterou lidi vždycky dělali, a možná, že i vám se jako přinejmenším jako malým líbili, jestli jste třeba chodili do nějakého skauta nebo byli na nějakém táboře a to, tak prostě večer byl oheň, jo, a byl nějaký obřad. A ty obřady, tohle je teda vypíchnutá indiánská kultura, ale samozřejmě máme evropskou kulturu, tam jsme měli taky hromadu a měli jsme tady různý duchovní, který se léta o ty obřady starali. A my jsme měli hromadu oslavných obřadů, co jsme všechno oslavovali, a tak to asi umíme furt, to jako ty úspěchy slavíme, myslím i v těch firmách, to asi v pohodě. Ale my jsme měli dokonce, a všechny kultury měly i hromadu oslav neúspěchu, protože i neúspěch je něco, s čím se setkáváme, a hodně firm se snaží udělat jednu věc, jo, za místo pod koberec. Jo, ale to jako už nesmíme nikde říkat, to se jako nesmí nikdo dozvědět, že se nám to nepovedlo, oni to teda stejně všichni vědějí, jo, ale pojď si to přečtěte v novinách. Ale my se zrovna tak jako s těma úspěchama potřebujeme smířit i s těma neúspěchama. My se potřebujeme jako smířit s tím, že ten loňský rok byl jako špatný. Jo. A teď prostě vy přijdete na nějakou prezentaci, tam takhle jako vidíte ty čísla, tam je takhle jako nahoru, tady poslední číslo je otazní, protože víme, že se nepovedlo, jak on tam někdo napíše, to jsem teda fakt viděl v jedné firmě. A ne v současný naštěstí. Místo toho jsme jako to přeznali a řekli, dobře, my to jdem zapít, je to jako smutný, že ten rok jako nedopadl, jak jsme si to naplánovali, ale víme, že se tam staly nějaké chyby a my se klidně jako připomeneme, oslavíme to, rozloučíme se s tím a jdeme dál, uděláme to nově nějak. Jo? A tohle je furt věc, se kterou se srovnat a mít ve firmě ty správný lidi, co se o tohle s tou mějí postarat, je jako, nebo i v týmu, to nemusí být jenom firmu, že to je tým, tak je opravdu velmi složitý. Já se musím sám přiznat teda, že přímo v jedné organizaci, to teda nezisková organizace, který nějakým způsobem působím, že jsme třeba se pragmaticky orientovali na výkon jeden rok, protože jsme založili nějakou novou organizaci. A samozřejmě i díky tomu nějaký lidi trošku, jak bych řekl, tak vnitřně vyhořeli, že do toho šli s tím velkým napětím, pak jako uměli jsme jako táhnout na ten cíl, cíle se všechny jako splnili, ale najednou jsme jako zjistili, že jsme z toho jako smutný, jo, že prostě, no a najednou, a já jsem zrovna přišel akorát na nějaký takovýhle kurz, a který mě zaujal a říkám, jo, to je vlastně přesně ono, co jsme my zmeškali. My jsme zmeškali se jako zamyslet nad tím, jako nad sebou, nad těma našema jako emocema, nad tím, jak to děláme, proč to děláme, jo? Jaký byl ten vyšší cíl. Jo? Jako, no, takže říkám, berte v potaz oba dva aspekty, oni se vzájemně doplňují a historicky jsme je tady vždycky měli celou dobu, tisíce let, nejenom jakože včera nebo předevčírem nebo zítra. Tak a kdybyste chtěli vědět, odkud to přišlo, tak bylo to od kouče Tomáše Buška, který na toto téma dělá nějaké kurzy. Děkuji za pozornost.